Zdar, tady se dojde a vítám u dalšího videa. Už dlouho nebyla nastupovačka do auta, co? Hele, ráno jsem něco točil, psal jsem zase o tom na Facebooku. Kdo mě nesledujete na Facebooku, tak mě tam sledujte, dozvíte se spoustu zákulisních informací. Ale to je jedno. Točil jsem ráno takový video na úplně jiný téma, než co teďka probíhalo, ale bylo takový utahaný, pak jsem si řekl, že na něj kašlu, ani se mi na něj nechtěl dívat. Protože já mám furt plnou hlavu toho videa teďka o té aféře s těma policajtama s Mikem v titulku. A furt to jede, furt tam odpovídám na komentáře, to je zase ten, ta moje uchylka na všechno odpovědět, tak se z toho potřebuji nějak vymluvit a tak, takže si řekneme ještě něco k té kauze a k tomu, jak se mi blíží 1000 odběratelů. Tak jo, tak, jdem na to. Kašlu na to, outro mám natočený z rána, tak to použiju. Vypnul jsem Český rozhlas Plus, teď jsou zprávy, protože prostě jdem točit a mám pak nějaký videa, rozhovory na koukání stejně sebou, Esiho blog poslední, ještě chci zkouknout. Teď to ve zprávách o tom, že vyšetřovatelé nizozemský potvrdili, že Rusové se střelili tehdy nějaký to letadlo, 2014 nebo kdy. Já o tom radši ani točit nebudu, ty vole, to by zase by byly diskuze. Tak, tohle je takový pokec, jo? Vůbec se nebudu to tlačit na pilu, abych byl nějaký abych pěkně jako vyprávěl nějakou strukturu a tak. Mám to nějak předpřipravený, ale teď se potřebuji vymluvit spíš. Každopádně vítám tady všechny nový sledující, kterých přibylo fakt mrtě. To je zatím jeden z největších boomů, co jsem zažil. A pokud se koukáte na tohle video, protože to nemá žádný moc super věci v titulku, možná do popisku dám ještě tam Mike Pán, aby nějaký vyhledávání to třeba našlo. No. Dobrý. Ale jinak prostě pokec, no. Jde o to, že teda to video s těma policajtama, kde v titulku Mike Pán a těhotná kráva, tak prostě už je to moje druhý nejsledovanější video, když nepočítám tu makrobiotiku, jo, to není moje video, že jo, to je z České televize, ale má to taky těch skoro 30 tisíc. Docela bych byl rád, když by tohle překonalo Drahoše, tak by to bylo super, protože to video o tom Drahošově, co má teď nejvíc, tak to bylo, nebylo nic moc, jo. A je moc aktuální na to konkrétní téma, tohle má docela dobrý přesah, takže fajn. Překonalo to dokonce i to video, co jsem natočil tehdy na tu Plzeň, kde si myslím, že to bylo vyváženější dokonce video, než tohle, co jsem počul minule, to bylo takový rychlý a tak, a tam to bylo pěkně zpracovaný. Taky tam byly velké diskuze, asi to nasdíleli lidi. Docela mě překvapilo, že tohle video tak vybouchlo, jakoby tak hodně. Já nevím, jestli to bylo fakt jen tím Mike Pána v titulku. Možná jo. Jo, já furt nevím, docela mě zajímalo nějaký výzkum, to asi neexistuje, jak lidi fakt vyhledávají na YouTube. Já třeba když hledám nějaký trendy, téma, tak si dám ty klíčové slovo si dám a pak si seřadím výsledky podle času, abych viděl to, co zrovna aktuálně přibylo. Jo, takhle sleduju moje video, jestli se objeví nad tím, podle toho titulku a různý kombinace a tak. Tak jestli to takhle lidi dělají, nebo jsou nějaký Mikeovi fans, který prostě to skenujou průběžně třeba, nebo já nevím. Jo, možná jo. Nevím, jestli vůbec někdo hledal ten zásah těch policajtů, protože to nemá žádný pořádný klíčový slova. Tehdy v té Plzni byla tam ta Plzeň a vytažená pistole, to se dalo. Tam se dali nějaký klíčový slova najít, tady moc ne. Ale stejně to prostě vystřelilo, fakt jsem čuměl. Jo. Jel jsem z práce, bylo tam 3000, přijel jsem domů a bylo tam 6000, tak to bylo tehdy s tím Drahošem, to taky vystřelilo prostě během mý cesty z práce. Takže tak. Vedle toho se mi tak tiše krčí to video o Dagovi, recenze, kterou on sdílel. To už má přes 1000 views, což je taky super, že ho slušný na můj kanál. Cokoliv, co překonal mý odběratele, tak je velký úspěch samozřejmě. A tam je to pěkně v poklidu. Pár komentářů a lidi tak nějak lajkujou, to je asi v pohodě, to jsem rád, že tam nemusím ještě něco záhodlou zadiskutovat. Protože já i toho videa na ty policajty, tak já dělám zase to, co jsem dělal vždycky, že odpovídám fakt na každý komentář, tyjo, snad. Jo, i úplně na úplný ten největší blepty, tak napíšu aspoň OK nebo něco, nebo se snažím být nějak vtipný, já už na to nemám ani síly. Ale já hlavně dělám i to, že odpovídám na ty konverzace, když mě někdo odpoví zpátky, já se snažím, když to má smysl odpovídat, když už není k tomu co říct, tak jen dám srdíčko, naznačím, že jsem to čet, ale už pak nepíšu nic, jo. Ale to je zase ten dementní YouTube systém, ty vole, když tam máte 400 komentářů na videu a někdo vám odpoví na nějaký zastrčený komentář, tak ten vám nepřijde notifikace, když by teoreticky měla, jo. Tak prostě já zase musím v tom systému
pro komentáře scrollovat až dolů a sledovat podle ikonek, jestli někdo mi odpověděl, že jo, nebo někdo odpověděl v nějakým vláknu. A teďka ale, když narazím třeba na něco, kde už jsem já nechtěl odpovídat, tak mě to zmaté zase, tak tam je to srdíčko, no prostě peklo. Teď zase přejdu a budou tam zase nový další. A to chci k tomu říct, je to v tom titulku, že jakoby se blížím k těm 1000 odběratelům, teda tím pádem. Já musím mít skříče, bude to učet. Samozřejmě to byl je můj takový cíl teďka nějaký aktuální, protože chci tam rvát ty reklamy zase, to mě strašně bavilo s tím pracovat a tak. A vy se na ně určitě taky těšíte. A když, jak to teď popolejzalo na těch 800 a tak, tak jsem jakoby si říkal, jo, to nějak přijde, je to tak asi nějak nevyhnutelný, protože neplánuju přestat. A myslím si, že se jí třeba nějak zlepšuju a chytnu prostě, jo, sem tam něco, lidi přibývají na starších videích. A tak. No ale prostě s tímhle teď se roztrh úplně fakt pytel, to je asi kombinace toho Marka Chlípka a tady tohoto Majka. Že prostě lidi naházeli odběry a jsou zvědaví, asi co budu točit dál, nebo nevím. No. Ale možná to dám už teďka tímhle tím videem, takže tohle možná vydám v momentě, když už tam 1000 bude. Já neřekl bych, teď už se to trošku tak velocity se už snížila, tohle vydám. Takže super, no, tak jsem si říkal, to je nějaký speciál dělat. Napadne speciál, ale já ho neudělám, to bych, takže ho můžu plně říct. Udělat video 10.01, kde nebude buď nic, nebo jen nějaký text, nebo nějaká prostě chujovina. A co nejvíc reklam tam nasázet, a tohle, že ten speciál za 1000 odběratelů. Což je relativně vtipný, ale budu možná, buď si tam mít záležet, nebo to úplně nechám být. Když tak můžete napsat nějaký tip, co bych mohl jako natočit. Napadlo mi se stříhat něco ze starších videí, ale to je těsná práce. To čekám, až moje komunita a mý fanoušci začnou být tak posedlí mnou, že mi začnou dělat tyhle ty nějaký kompilace a tak. Kde mi pípá, že mi dochází benzín, nebo postravy, nebo nějaký nevím co. Vždy vrání se v nose, to dělám furt. Hele, tak to asi stačí k tomuhle. Ještě chci reflektovat jakoby celou tu kauzu s těma policajtama, to se možná můžu říct na začátku, ale to je jedno. To je spíš tak pro mě a pro ty, co fakt to zajímá. Samozřejmě ty diskuze s těma lidma byly super přínosný, jo. Některý tam fakt byli dobrý, připíchnul jsem jeden kolem, co jakoby se mnou nesouhlasil, takže tam se rozjela taky hodně diskuze. A mám z toho dva závěry, takový zásadní, jo? Nebo tři možná. Za prvý to, že to jsem nezúraznil jakoby v tom videu předtím a prostě jsem to taky jako si říkal, ale zase jsem, já už si nebavu, jak jsem to přesně říkal. Jo, ale ty zásahy těch policajtů byly taky takový jako neúplně dobrý. Úplně ten zlomový bod, když tam přijelo to druhý auto a sejmuli toho týpka, tak to bylo asi jako až moc a bylo to, vypadalo to brutálně, jo. Pak to druhý taky selhání byla ta policajtka, že mu prostě ty zmrde, jo, že to mohlo být v klidu, ale to hned doplním, já když jsem začal tímhle, tak to teďka nechám být, ale to hlavní poznání a zatím si stojím, že to prostě úplně způsobil ten týpek, kdyby prostě nedělal obstrukce a prostě se, prostě by řekl tu svoji totožnost, jo, nesnažil se to pochcat nějak, tak prostě dostane pokutu, počká si na manželku, jede domů a vůbec nic neřešíme, jo, ale chtěl být prostě hrdina nebo já nevím co. Proč lidi mají potřebu fajtovat s těma policajtama prostě. A tím to celý začalo a pak se to prostě vezlo. A to, že pak policajtům selžové moce nemělo by, ale zase jsou to jenom lidi, jo. A nějak mít představu nějakého ideálního policajta, který jede přesně podle všech zákonů a je prostě super lidský nad věcí a tak. Tak to prostě je to naivní, jako si myslet, že by to měli mít všichni a možná jestli tam je jeden takovej. A ještě to jsou ty městský a ne státní, že jo, který přece jenom mají trošku větší respekt asi odůvodněně. Tak, ale to jsem tomu chtěl říct, že totiž vyšel i rozhovor na DVTV na tohle téma. Si tam pozvala ta Eva Smetana, nebo jak se jmenuje, právníka nějakýho, nevím, co to za právníka, jako co řeší za kauzy. A řešili to tam a ten to komentoval dobře, jo. A ten právě taky říkal, že samozřejmě ten týpek to způsobil, že prostě měl reagovat na zákonnou výzvu. Pak se ale divil ten právník tomu velkému zásahu, že by prostě, že Proč to trvalo tak dlouho, proč prostě rovnou neotáhli do auta, že ta s tím spadnul a tak, bylo to divný a už jako moc. Ale paradoxně se zastal tý ženský na konci tý policajtky, jo, jakoby za dvou důvodů. Za první říkal o tom, že nadávky a tak, že jakoby chápe jejich použití, protože můžou mít nějaký psychologický efekt, což trošku bych polemizoval, protože to už je ve fázi nějakých afektů a nevím, no, zastrašování nějaký, jo, jestli takhle se má vůbec jedna, ale to je no, takhle to komentoval. Ale pak i to, že ho teda praštila, že on jí kopnul, tak ho jakoby praštila, že prostě je to
nějaká jako sebeobrana nebo něco, on byl zase poutaný, ale mohl kopat, že jo, no, takže prostě jako nevidí to zase takový jako problém, no, to je zajímavý, no. A to zmrdé teda říkat nemusela, no. Takže to jsou jakoby ty tři výstupy a ten rozhovor, ten vám dám i do popisku, ale ještě jsem pak tam došel k jednomu závěru, díky, s kým jsem se to tam bavil, s týpkem, který jsem, nevím, sorry, nepamatuji si tě, že prostě jsem sám si zjistil svůj pohled na celou věc policie a tak, že si myslím, že by policajti mohli mít klidně víc pravomocí, jo, a že mě štvou tyhle ty počuránci, co se snaží z toho nějak vyprostit a tak, jo. A celkově ta policie je v takovým jakoby rozkladu zvláštním stavu jako organizace, že prostě se ani nedivím, že ty lidi jsou takový jakoby různě frustrovaný nebo nemají jako motivaci se snažit, protože prostě my se mění každou chvíli ředitel policejní a mají třeba i málo peněz docela, nebo řeší prostě furt jednají s nějakýma agresivníma lidma, co se s nima chtějí hádat, jo, asi nemají teda dost těch pravomocí, tím pádem, když ty lidi mají kličky, jak se z toho vykroutit. Takže klidně jakoby jsem pro silnější policii, která má větší respekt. Ale nevím, jak to docílit celou, je to blbý, jo. To je jasné. Takže snad to je jenom nějaká zas generační věc a že se to třeba posune, jo. Já to vnímám, že prostě za socíku jsme byli utlačovaný, já ne teda, jsem byl dítě. Ale prostě ty té policie a tyhle ty prostě státní orgány byly prostě nás zatlačovaly, tak jim to teď chceme jakoby vrátit, jo. A hádáme se s policajtama, s úředníkama. S doktorama tolik ne, a tak s hasičima už vůbec ne, ty jsou v pohodě, že jo. Ale koho jsem tam psal? Jo, revizoři třeba, jo, nebo učitelé prostě. Jo, tam to jakoby najednou... Mělo by se hrát na tu formální autoritu, protože jsme prostě civilizace, společnost, nejsme smečka, aby jsme se řídili jenom přirozenou autoritou, jako alfa samci a tak. Ale prostě stojíme na pravidlech nějakých, umělejch, na formalitách, tak když člověk to tak jako respektuje, hraje podle pravidel, tak prostě je v pohodě, půjde v proudu, tao, asi by se dalo i použít, i když to je spíš myšlený na trochu hlubší úrovni. Jo, ale prostě když se budeš spouzet, tak narazíš, tak to je jasný, no. A stojí to za to, když máš tam prostě manželku a dítě a tak. Takže tak, ještě jsem k tomu chtěl něco říct. Jo, jenom, že jsem pak reflektoval, jestli jsem měl dát do tu těhotnou krávu. Já nevím, to se do mě sleduje, tak ví, že já nejsem zas tak expresivní, jo, že když už řeknu něco zprostýho, tak si buď to ještě vypípnu, nebo ještě se omlouvám za to, nebo to nemluvím, já standardně mluvím, je docela zprostý, jo. Ale když jsem naštvaný nebo tak, na nic, na hru třeba, tak anglicky nadávám. Ale prostě v těch videích mě to tak jako nesedne a i to dává do toho titulku, ty vole, tak... Podle mě, jakoby, zvažoval jsem, jestli to tam nechat nebo změnit, ale tím, jak to video pak letělo dopředu, tak jsem říkal, hele, nechám to bejt. Budu s tím hejbat. Ani jsem ho nikdy nepropagoval už, ale napadlo mě to ještě ho někde cpát, třeba po ten rozhovor v DVTV, tam na Facebook tam hodit, jo. Ale ne, nechal jsem to bejt. Takže tak. Je to vše. Těm policajtům. Jo, tak možná ještě pár těch diváků. To bylo zajímavý, jako ty komentáře byly fakt super zase. No, nabíječka. Hlavně se tam objevil týpek, jeden ten, co má připnutý ten komentář, tak toho jsem pak přesměroval, jo, to byl, pak to byl nějaký arrogantní něco, měl Nick. Toho jsem přesměroval i na to video o Plzni, tam jsme si psali chvíli, tehdy to druhý byl hodně sledovaný. Ale pak tam byl týpek, nějaký Vít, něco, a to je takový upgradeovaný Mike, jo, on říká, já Mikea vůbec ne, to nerespektuju, ale to je týpek, který si nechá dát pokutu a všechno tahá na správní řízení, tak jsem se nechal od něj poučit trochu od sebe. Jo, a že prostě ty policajti nemají, že nezákonný a tohle, a že ta značka neplatí, protože tam byla platnost 23.8. a že tam nebyl rok, 23.8.2018, tak to neplatí, jo, a že hledá tyhle ty skulinky, jo. Takže jako klidně ať to dělá, jo, že se s policajtama nehádá, tak aspoň, že to neskočí nějakýma bitkama. Ale snaží se prostě takhle počurávat jakoby ten systém, jo. Jen kvůli tomu, že to jde a že policajti jsou prostě svině, tak já jim to dám sežrat. A mně se tenhle přístup nelíbí prostě, to je prostě furt takový permanentní boj. A ty policajti tady od toho jsou, aby prostě to tak nějak hlídali, jo, aby nebyl bordel a aby se dodržovali pravidla, protože to pak by byla anarchie, každý by si dělal, co chce a to už i teďka bývá, jo, jak se chovají lidi na silnicích a tak, nebojí se postihu žádnej, jo, ty zase vysoký politici a tyhle se taky nebojí postihu, protože se ze všeho pikecají a odvolají, koho jde odvolat, aby náhodou nemuseli přiznat, že prostě udělali nějakou chybu a tak. Takže to byl tenhle jeden komentátor.
pak tam bylo spousta komentátorů, takových jako vulgárních dětek, akorát některý se mi podařilo rozmluvit, tak to bylo fajn. Ale je to vidět podle lajků, že víc lidí tak nějak se mnou souhlasilo, tak to je super. Tak to jste asi vy, co jste dali ten odběr. Dobrý, tak to už stačí. Takže ještě jednou díky moc za podporu v tamtom videu od všech. A tady na tenhle pokec, pokud se vám líbil, tady dejte like, samozřejmě. Můžete mi napsat něco k tomu ještě mýmu názoru na policii, na tu kauzu, případně mě popřát pěknou cestu k 1000 odběratelům, těšte se na reklamy. A tak. A těším se u dalšího videa, který bude, nevím, nějaký téma. Teď to musím trošku jakoby vyčistit, ten buffer, a trošku to nějak jako vykopnout od znovu. Takže tak, uvidíme. Tak se mějte a uvidíme se. Čau. Věrní diváci znají tenhle song, ten už jsem měl fotku. Nebo někdy.